Tak my jsme samozřejmě čekali, že nás nečeká lehký soupeř, což se potvrdilo, ale 2-0 bohužel v první půli spokojenost, druhá půle bohužel jsme se nedostali do zápasu, kdy jsme nechali dát dva góly přes střed obrany, prostě, což by se stávat nemělo, ale takže tímhle asi domácí vyhráli zaslouženě. No. Nemůžu se zbavit pocitu, že do přestávky jste skutečně byli víc jak rovnocenným soupeřem po přestávce. Tam ovšem vznikly zejména na místech stoperů, obou vnitřních stoperů, dost prostoru pro Velebu, který přitom není zdaleka v někdejší prvoligový osilnivý formě a mohl vám dát nakonec 4-5 gólů. No samozřejmě, my jsme to potom, když už to bylo 2-0, tak jsme to odevřeli a bohužel tam vznikaly díry a vznikaly prostor pro něj, ale i když už to není hráč, jako to býval, nebo když hrál ligu, ale pořád je to zkušený hráč a ví, umí si v těchto chvílích poradit. První půl měl taky šanci, bohužel golman náš teda bohu dík mu ji chytil, ale my jsme si to říkali v kabině, že to je rychlej hráč, že je gólovej a že dal dva góly, to se nedá nic dělat. Pájo, zmínil se s Oborským, Borský se mi líbil. Nezaslouží si víc pochvaly, než za to, že chytl pouze ten gól? Ne, no tak my jsme chtěli udělat změnu gólmanu, aby si odpočinul Jeřábek, takže já myslím, že dneska nesklamal, že určitě tam měl dobrý zákluky, dostal dva góly, což to nejde na jeho vrůb, ale já myslím, že si zachytal a že to splnilo účel. Vzhledem k tomu, co se dělo po přestávce, že měli domácí víc příležitostí. Určitě. No.